Čau závisláci, závislačky, vítám vás v Jedi Fallen Order. A běžíme za Cyberkrystalem. Jdeme splnit tuhle tu zkoušku. Už se blížíme, už jsme za Elsach. Planeta Illum je ta planeta, která mě celkem baví. Jo. BD. Budeš tam muset vydržet. A já budu muset vydržet tuhle tu neskutečnou zimu. A do ice. Failure is not the end, my friend. That's good, buddy. The time's come. This may be the last you see of me. I can sense the doom of the Jedi Order is upon us. No! Failure is not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight. Like you, BD-1. I believe you will find someone just as brave and persistent as you have been. And you will help them as you have helped me. But your memory will be completely lost. Are you sure you want to do this? Beginning total memory encryption. Only with a trusted connection will your memories be restored. I believe in you, as I always have. And I believe in whom you choose to replace me.
friend. Your memories. You risked them for me. Yeah, I believe in you too, buddy. Still a chance. There's always a chance. Come on. No, moc pěkný prolog. Všechno je v tvý paměti. Předej to ostatním. Takže Kellovi. A Uno se rozloučil se svým BD-ím. Jsem jen like za tohle, to mi přijde jako docela smutný. No, celkem zajímavý prolog, teďkon tady byl. A jo, my si nevytvořit novej meč? Jo. No, tak se tohle vyvářím, vás miluju. Růžovej fucking meč. Fialovej, modrej, zelenej. Fialovej meč. Já neodolávám. Promiň, ne, to já nemůžu prostě. Ale je dobrý je, že se to myslím, že dá změnit. No a ne, já neodolám. Já prostě chci fialový meč. Fuck yeah! Split saber! Woo! Yeah. No, tak krásko moje. Yeah, fialový meč. Teď je to namakanější ještě dřív než kdy jindy. A jak jsem říkal, máte tady všechny barvy. Žlutou, cialovou, růžovou, takový to indigo, takovou to fialovou, modrou, zelenou a modrou, čistou. Že jo, můžeme si kdykoliv říct, můžeme si to kdykoliv změnit. A ta Kerr neměla špatný meč. My jsme dostali vlastně meč od Kerr, aby jsme to dokázali. Power if counter. Mně se líbí meč, jaký máme, tyjo. Možná materiál, jestli nám nepřišel nějaký jinačí. Ohoho. To je meč podle mého gusta.
Já vám říkám, že teďkon s tím mečem rozbijeme Inquisitora na pár hitů. To prostě bude samo. Kamo, fialový meč jsem vždycky chtěl, takže... Tohle mě baví. Single lightsaber, bro! BOOM! Oh! Oops! He can't beat all of us. Get out of the way, command will kill us. Gotcha. Dobře, asi. Asi si to užívám víc, než byste si vy užívali. Hej, jako what the fuck, kolik jich tady je? BOOM! A BOOM! Headshot! Já potřebuji na to víc energie. A víte co? Teď to odcistuješ. No. Jako WTF, kolik jich ještě přijde? Já si to mám otestovat pořádně, ten meč, že? Dobré, tak jdem na to! WTF, on mi zrušil všechny moje skilly. Ty vole. Ale jako kluci. Ty vole, kolik jich tu jako na mě poslali. Má boží tohle, dobré, jdu na to! Ej, ale jako fakt jich je nějak moc, jako trošku se to přepískli bych řekl. Starý dobrý Jedi se vrátil. Rozsekáváním všeho, co jim jde před, co mi jde přes cestu. Co se týče zasraného Impéria. Nekoukejte na mě, vy svině. Okej. To dává hrozný útoky, kámo. Pojď, resetni ho. Tak, nakopej jim prdel, pojď do něj. A do prdele, já jsem se nechal hitout. Au. Takže to chceš ochutat. Ochutná jsi to dobře. Pojď, BD, hackni ho. Hackni ho. Tak, to je vončo. A zbývající tři, jo? Já tyhle plechovky si dávám k snídani. Identify.
Knucklesky, vole! Holy shit, to je tak strašně power, ty vole, tohle z toho. To mě baví. Imperial Mining Operation, fuj. Otevři mi vrata. Are you all right? No, they spotted me. And that's not all. They're mining Kyber crystals. Captain. Hele, hacker, asi jsem tě zrušil prolog, sorry. Tady to ale někam vede. Jako... tenhle útok mě hodně baví. Ten mi přijde hodně jako slušně power. Máš mi nějaký bedny si jinou otevřít. Materiály na meč. Super, super, super. No, co tady máme? Skenuj. Imperiální machinery. Ale ne. Ale kluci, už jsme spolu bojovali. Už jsme spolu bojovali. Jednou to stačilo, po druhý na vás seru. OK, tak proč ne, kluci? Mám novou věcičku, říkám tomu rozdvojení meče. Já nemám power. Hele, dobrý. Dobrý. Takže pojď, pojď mi. Jo, chci to no, pojď. Rozpůlení tebe mě celkem baví. Teď mě to ještě baví víc, ničit tyhle stejné máky. Nic, já se potřebuji dostat zpátky. Asi k Mantisu, takže musím celou tu cestu projít zpátky. Dobře no. Aha. No, tak tohle je zábavný. Tak pojď. Pojď vystřel do raketu. Aj. Ne! Tak to si posral. Ti říkám, že si posral svůj život. Já jsem sklouznul zpátky, že? To nevadí. Protože ten raketomečík mě tam pěkně sere. Nic, dáme si tady res a půjdeme směrem tam, kam jsme nemohli jít. To bylo slim tady. OK. Woo!
Já nemůžu... Co je? Já nemůžu se hnout? Ty jedna plechovka zasraná. Jo, takže... Hele, víte co? Dáme si... Tluku, šáku, teď se na to podívám, jo? Budeš otravovat mašinu? A na tuhle mašinu je to tak strašně super útok, já to miluju, když to takhle krájím. Kam se dostanu? Jako... Pro lejzačka je to fakt hustá, jako. No a jít tamhle další esence, ta se hodí, tu beru. Maximální životy navýšeny. Mástře, teď tohle je sakra jednoduchý. Tak to je jako ten kluk se mi líbí, jako. Mástře, to je to sakra jednoduchý, nevím, proč mě to sakra učíte, jako. Jako, proč mě učíte takhle sakra jednoduchý věci? Ježíši Maria. Čus. Já přemýšlím, kam jsem chtěl jít, jako. A... Jo. Neotravuj, hochu. Já se potřebuji dostat k Mantisu a Mantis je... Až kurňa tady někde. A já ho vůbec si nepamatuju. Kudy jsem se jako sem vůbec dostal? Tady to má ne. Ale tak jděte do prdele, kolik vás tady zase je. Ale dobrý jo. Tyve, já ho nedám to debila s tím laserem, to nejde. Kokot vyřízanej, vole. Tak a teď na to, jo? Mě to nebaví, kluci, jako trošku, jo? Jsi se na tady srát. 20v1 je to hezký, jo? Ale... Vás se s váma srát nechci. Jedi Temple... Je ve mé moci. Jedi,
Jedi's got it. Understood. So fast. On je strašně rychlý. So mno. Jo, musím tam tudy. Ty vole, jako když jsem se tam já dostal. Tady už jsem byl. Teda jsem se dostal teď nahoru. No to je trefí. Hej, vůbec netuším, kudy mám jít. Mání bludiště. Ty jo, já jsem se z tu vodu nějak... Já jsem plaval přes tu vodu, že jo? Že když skočíš sem dolů, tak si nepomůžeš. Ale to už je jedno. Ne? Já už to vidím, ale ten kokot do mě nosí bouchat, vole. Já už jsem tady byl. Oh, Stormtrooper, oh, okej. Okay. Ale tohle se nevyplatí s vámi bojovat. No tak jo, tak určitě. Ale tady máte ještě raketometčíka nějakýho vyjebanýho, tamhle jsem si šimnul. A to ne... Dobře, tak prej to nestíhám. A je vám jebe! To, což mě zim. Kámo, byl by to dobrý challenge, ale já na to seru. Bye bye! Jedna, otevří. Jako tyhle ty dva plus těch několik stormtrooperů. To jako by bylo na dlouho a ne, to se mi ani nechce. Já už to tady odsud lívuju, no. Thank you. There's stormtroopers everywhere. Ilum was our planet. Samej stormtrooper, přesně tak. Já nic jiného než stormtrooper neviděl v té last epizodě. A do prdele. Dobrý, vyserte se na to. Tak pojď vystřel, ne? Já ho nemůžu hitnout, vole. Jajajaj, to si dostal, co?
Kámo. Vyřešeno, plechovka dole. WTF, odkud furt lezou? Odkud furt lezou, tyjo? Šváby, tyjo. Seruza. They've broken through and called reinforcements. Every Star Destroyer in the sector is on their way here. If they get here before you do. No, we didn't come. Zničit takhle chrám. I'll be there. No mě normálně nablití, mě normálně špatně, vole, to je normální. Já na tu bednu nahoře seru, chat, bo seru na to, protože... A! What? With the Empire on your tail? Are you crazy, kid? Trust me. We do. We'll close the ship. Dobrý, dobrý. Tak vy jste dobré crazy, hoši. Ty vole, no tak to je super. Fakt jsem nadšenej. Může se stát nějak Mantisu živej? Nebo musím zabít dvě AT? Tíkám! Kámo, fakt mám zabít dvě AT. Já vám jebe. Oh, bože, dobře no. Víte, jak to bude kurva hard? Hej, tam je něco, tam se mi to líbí víc. Já to AT-AT seru. Oh bože, proč? Dobrý, jdem na to no. Je, on se zabijou sami navzájem, to jsou debilové. Já nevím co... Já nevím jako co si to vymysleli teďko na jako magoři. Já nevím, jako co to je za kokotinu. PD. Ale dávejte si damage za mě, teď já jsem spokojený, jenom ať... Jau! To nejde, vole, ještě dva, ty vole, jak síplotiny, ty vole. Mám jebe!
Kámo, kolik? Bože! To máš za to, ty sráči. Dva AT, kámo, jsem dejte, tyjo. Hard as fuck. Nechci se si podívat sem, takže tady něco vede. Tam je ta bedna, no. Takže si chybí jedna bedna. Tak vím, kde je. Mám to. Jeden ze tří Force Essence. Use your skills wisely. Secret night, to bylo těžký secret. No, já si myslím, že na čase je to tady ukončit. Sice jsme tady bloudili půl hodiny a zabíjeli tady všechno možný a miliardu Stormtrooperů a prostě Imperium si řeklo, že to není jako to nejlepší, co udělat. Wouldn't be here without all of you. I used to sit on Braca dreaming about storming Coruscant with survivors from the Jedi Council. Instead, the Order's hopes rest on a gambler, a fallen Jedi, and a failed Padawan. A bunch of screw-ups. You can say that again. BD's the only reliable one. He let Cordova wipe his memory so he could stay behind and guide us. But you're both willing to sacrifice everything. To keep going even when it seems impossible. Failure's a part of the journey. I get that now. Thank you. All of you.